Když se dnes podíváme na Blízký východ, vypadá to jako oblast, kde stačí jediná chyba a může se rozhořet mnohem větší konflikt. Napětí mezi Izraelí, Íránem a Spojenými státy americkými není nové a ve skutečnosti trvá už více než 40 let. Dnes se tak podíváme do samotné historie celého konfliktu a jestli je vůbec možná globální válka, neboli třetí světová válka, o které se tak pořád mluví. Všechno se zásadně změnilo v roce 1979, kdy v Íránu proběhla islámská revoluce. Nový režim začal vystupovat velmi tvrdě proti USA i Izraeli. Írán začal vnímat Izrael jako nepřátelský stát a Spojené státy jako mocnost, která destabilizuje region. Od té doby mezi těmito zeměmi panuje hluboká nedůvěra. Írán dlouhodobě podporuje skupiny, které jsou nepřátelské vůči Izraeli. Mezi nejznámější patří Hizballáh v Libanonu nebo Hamas v pásmu Gazy. Tyto organizace vedou ozbrojené střety s Izraelem, zatímco Írán tvrdí, že s nimi přímo neválčí, pouze je podporuje. Izrael naopak pravidelně provádí letecké údery na íránské cíle v Sýrii nebo na sklady zbraní, které mají skončit u nepřátelských skupin. A tohle tak vytváří nebezpečný cyklus. Útok, odveta, další reakce. Další klíčový problém je jaderná otázka. Izrael oficiálně nikdy nepotvrdil, že vlastní jaderné zbraně, ale všeobecně se předpokládá, že je má. Zde můžete vidět všechny země, které mají dispozici jaderný arzenál. Jaderné zbraně jako takové slouží především k odstrašení, tedy jako signál, že jakýkoliv pokus o zničení státu by měl katastrofální následky. Írán tvrdí, že jeho jaderný program je mírový. Západní země se ale obávají, že by mohl být schopen vyvinout jadernou bombu. Pokud by Írán skutečně získal jadernou zbraň, zásadně by to změnilo rovnováhu sil v regionu. Izrael opakovaně naznačil, že by takovou situaci považoval za nepřijatelnou. Teď ale otázka zní, znamenalo by to třetí světovou válku? Upřímně ne. Aby vznikla světová válka, museli by se zapojit i další globální mocnosti. Konflikt by se musel rozšířit mimo region a v tu chvíli by žádná ze stran neměla zájem o globální katastrofy. Všechny si uvědomují ekonomické i lidské následky. Moderní svět je extrémně propojený a válka mezi velkými mocnostmi by znamenala kolaps finančních trhů, přerušení dodavatelských řetězců, energetickou krizi a obrovské civilní ztráty. Právě tato vzájemná závislost funguje jako určitá brzda. Princip je jednoduchý. Pokud víš, že útok povede ke zničení i tvé země, dvakrát si rozmyslíš, jestli ho provedeš. Tento mechanismus držel relativní rovnováhu už během studené války. Jaderné zbraně byly vytvořeny, aby nahnali strach a ukázali sílu dané země, které je mají. Nyní se však pojďme podívat na aktuální novinky a zprávy ohledně celé situace. Během prvních útoků byl zabit iránský nejvyšší vůdce Alí Chamenej, což je obrovská událost, protože Írán vedl přes 30 let. Mezi další novinky patří také iránská válečná loď, která se potopila díky zásahu Spojeným státům. Při této události zemřelo 80 lidí. Iranian Navy rests at the bottom of the Persian Gulf. Combat ineffective, decimated, destroyed, defeated, pick your adjective. In fact, yesterday, in the Indian Ocean, and we'll play it on the screen there, an American submarine sunk an Iranian warship that thought it was safe in international waters. Instead, it was sunk by a torpedo. Quiet death. The first sinking of an enemy ship by a torpedo since World War II. Země, kde probíhají útoky nebo operace. Mezi ně patří Irák, Libanon, Sýrie, Jemen. Většinou zatím můžou stát útoky dronů na americké základny nebo izraelské nalety na íránské jednotky. Například takový Azerbajdžán, který obvinil Írán z útoku dronem na letiště. Nemohl bych také zapomenout na Francii, která nepodporuje otevřené útoky, protože podle Emmanuela Macrona mohou být mimo mezinárodní právo, ale zároveň říká, že Írán nese hlavní odpovědnost za eskalaci.
Francie přesouvá vojenské vybavení a lodě do Středomoří, aby chránila své spojence a občany. Spolu s Německem a Velkou Británií vyzvala Írán, aby okamžitě zastavil raketové a dronové útoky. Jinými slovy, Francie se snaží být spíše diplomatická, ale zároveň posiluje armádu v regionu, kdyby se konflikt náhodou rozšířil. J'ai ordonné d'augmenter le nombre de têtes nucléaires de notre arsenal pour couper court à toute spéculation. Nous ne communiquerons plus sur les chiffres de notre arsenal nucléaire, contrairement à ce qui avait pu être le cas par le passé. Pour être libre donc, il faut être craint. Et pour être craint, il faut être puissant. Cette augmentation de notre arsenal en témoigne. Turecko je v této situaci také dost důležité, protože je člen NATO a sousedí s Íránem. Co se stalo? Íránská balistická raketa přeletěla nad tureckým územím. Raketu zničila protivzdušná obrana NATO. Jaká byla politická reakce Turecka? Prezident i vláda se snaží jednat s USA, Íránem i Evropou, aby válka skončila diplomacií. Pak tu také patří země, které jsou zasažené drony nebo incidenty. Mezi ně patří země Katar, Bahrajn a Omán. A na závěr země ohrožené nebo zapojené nepřímo. Saudská Arábie, zvýšená protivzdušná obrana a Spojené arabské emiráty, o kterých se teď momentálně nejvíce mluví. Ty byly údajně zasaženy raketami, které byly sestřeleny protivzdušnou obranou. Zasahly cíle poblíž nejvyšší mrakodrapové budovy Burj Khalify, anebo dopadly na známý Palmový ostrov. Situace tam je napjatá, protože údajně bylo zasaženo i letiště, takže lidé od tama nemohou odcestovat pryč. A jaké bude mít tohle všechno ekonomické dopady? Írán hrozí kontrolou Hormuzského průlivu, kudy prochází velká část světové ropy. Kvůli tomu rychle rostou ceny ropy a energie. A nebo i velký nárůst uprchlíků do celého světa, či zvýšení útoků. Pokud byste chtěli z video zvlášť o porovnání sil Izraele, Iránem a Spojeným státům americkým, dejte vědět do komentářů. Také nemůžu zapomenout zmínit tohle video, které se stalo virálním a je o tom, že bývalý mariňák mluví, že Spojené státy americké se do téhle války vlastně tak připletly. Podle něj za to celé může jen Izrael a Spojené státy by se do téhle války nebo konfliktu neměly vůbec zapojovat. I hned poté, co to řekl, byl zadržen. Co si o tom myslíte? Vlastní názor si udělejte sami. America does not want to send its sons and daughters to war for Israel. Your inability to name that shows you accept as leaders. Out. This is wrong. And nobody wants to fight for Israel. Commandant, please stand up as a Marine and stand up for America. Out. No one wants to fight for Israel. His hand, his hand. Oh, his hand. Sir. Let go of your hand. Let go of the door. Let go of the door. The senator broke his hand. A sitting U.S. senator just broke the hand of a Marine. Sir. Control your Senate. Arm stuck in the door. Okay, sir. A U.S. senator just broke the hand of a Marine. Hand stuck. No a na úplný závěr tohle videa chci říct, že i když je situace velice napjatá a nikdo vlastně neví, co se stane dál, bych i tak zbytečně nešířil paniku a nemluvil o takzvané globální válce nebo světové válce. Do ní by se totiž musel zapojit samotné Rusko,
Čína anebo další velmoce. Jsme v bezpečí a nic nám zatím nehrozí.